Takže já teď přejedu most přes řeku Moravu. Zatím ještě můžu, ale začíná se ozývat zadek. Ahoj, opět jsem na kole, po týdnu asi. Teďka mě čeká taková nudná trasa. Hlásím se z 0. kilometru, tady v Moráku. Dnes mám v plánu ujet 100 kilometrů. Jedu směr Kroměříž, tam před Kromcem odbočím doleva, přes Chřibí do Spiťáku, potom do Starého Města a tam nazpátek domů. Mělo by to být akorát přesně na 100 kilometrů. Podle navigace původní trasu jsem měl trošku jinou, převýšení na ní bylo 700 metrů, jelikož jsem ji upravil, tak počítám, že převýšení bude něco málo, nebo kolem 500 metrů. A jelikož se z 90%, kde se budu pohybovat po asfaltových cyklostezkách, tak ani moc točit nebudu. Vymyslel jsem, že se vlastně budu ozývat každých 10 kilometrů. Mám vytipovanou jenom jednu zastávku, jedno zajímavé místo, takže s těma se přihlásím mimořádně. Teď tedy jedu přes Zlín směrem na Otrokovice, kde se napojím na cyklostezku na Kroměříž. Takže teďka mám ujetý kilometr, takže se ozvu až za dalších 9, což vychází někde před Otrokovicema. Tak, jak jsem slíbil, 10 kilometrů mám za sebou právě teď. A abyste měli nějaký přehled, nebo i já, tak vlastně každých těch 10 kilometrů budete mít někde tady vlevo, vpravo v rohu uveden čas, jako hodiny a stav baterie e-bajku. Jelikož jedu dneska ten maraton, tak jsem si vzal i vložku gelovou do kraťasu, kterou normálně si neberu, takže většinou mě zadek začnu cítit kolem 40. 45. kilometru. Tak hlásím se z 20. kilometru, který uběhl právě teď. A já přijel Otrokovice a jsou těsně před obcí Kvasice. V minulém vstupu jsem zapomněl říct, že v rámci té šetření baterky se budu snažit jet co největší, nejdelší trasu na Ekomód. Samozřejmě, jak budu šplhat na Chřibí, tak tam se to přehodím na 2, na Tour a počítám, že už aj ke konci, jak budou ubývat cíly, sice to bude po rovině,
to na tu tour potlačím. Ještě jsem se dneska nezmínil o počasí. Jak sami vidíte, je polojasno. Chvíli svítí sluníčko, chvíli je zalezlé za mrakem. A teplota, jak jsem vyjížděl, byla nějakých 17 stupňů. Na dnešek hlásí jen 21, takže je to, myslím, na takový dlouhý výlet ideál. Takže já teď přejedu most přes řeku Moravu, za ním se dám opět doprava za dalších 10 kilometrů, což už bude, rychlost řekli jste do konce 13, něco jsem už ujel, tak do konce to může být tak 7 km tady má, takže už na cestě na takže se ozvu až cestou na Hřiby. Teď projíždím Lipovou alejí u fotbalového hřiště v Klasicích. Ještě si ji projedeme, ať taky z toho něco máte, a za ní se už odpojím a ozvu se za těch 10 kiláků. Tak, jsou v Těšnovicích. Mám po krátké přestávce. Já jsem se občerstvil, trochu se protáhl. Teď mě čeká zastávka někde u toho mlýna, pokud ho najdu. Tady jsem u místního kostela, tak tady se asi podívám někde do mapy. Takže změna. Garmin zase zazmatkoval, takže původně jsem jel správně. Mlýn je až dál, musím jet směrem na Bařice, Velké Těšňany. Takže ano, Velké Těšňany, Bařice, doprava. Tam jsem původně jel, ale Garmin mě psal, že se mám otočit, tak nevím, co teda po mně chtěl. Tak, nacházím se u větrného mlýna u Velkých Těšan na Kroměřížsku. Zhruba po 30 kilometrech, už ani nevím po kolika. Je to nádherně, pěkné výhledy. Tak a tady vidíte ten větrný mlýn. Snažil jsem se lopatama otočit a nešlo mi to. Asi je zabržděný. Tak, ještě natočím zezadu. Nádhera. Tak 40. kilometr
právě teď uplynul. Jsou na cestičce Vlada Trojáka, který tu byla před 3 týdny jel a upozorňoval, že tady je asfalt ve výstavbě, tak nekecal, měl pravdu. Jinak mezi tím jste viděli video od větrného mlýna a jak jsem tam jel po hřebení, po loukách, tak tam byla hromada vyvrácených stromů, takže jak v týdnu byly ty bouřky, tak u nás ve Zlíně na Babi se říct nebylo vůbec nic. Jenom tam pršelo, jsem tam zařmělo, ale tady nejspíš byla hrůza. Za 10 kiláků, tedy v 50, si udělám další přestávku na občerstvení. Hodím do sebe i nějaký banán a trochu si odpočinu, abych byl na druhou polovinu cesty odpočatý. Za chvíli bych měl, no za chvíli už je to tady, si myslím, co křižuju naši cestu po Chřibech. Ano, my jsme přijeli tady zleva a pokračovali jsem dolů na Budačinu, kam pokračoval i Vlada Troják, který přijel od Tama, ale já na Budačinu teďka nepojedu a jedu stále rovně do zmíněného Spytihněvy. Nevím, nejděte si to v pravidlech, jak se to správně skloňuje. Trochu to víc drncá tady. Jenže, jak jsem říkal, z kraje výletu duše mám nafoukané na Lukáše. Kdybych jel víc terén, tak samozřejmě jedu na nižších tlacích. Nacházím se tady na rozcestí nad Halenkovicema a Spytihněví u kapličky, která je tady schovaná na pomezí lesa a pole. Jsou u ní takové krásné, vyřezávané lavičky, takže jsem se rozhodl, že si tady udělám tu větší přestávku a doplním energii. Mě potom čeká tady po té cestě sjezd dolů do Spytihněví. Pozor, nebezpečné klesání. Tak měl bych míjet sochy svatého Petra a Pavla a já jsem vlastně přijel od Tabarek, Budačiny a chaty Jindřicha Spáčila a z Zončiny Studánky, kterou jsem nejspíš minul. Tram trvá, ano, slyšíte správně, půl fanfára, což znamená, že jsou v polovině a právě teď jsem při přejezdu jsem zdolal 50-kilometrovou hranici, což znamená, že mě chybí ještě 50 do dnešní mety. Hlásím se vám 60. kilometru
Nacházím se na cyklostezce mezi Jarošovem a Starým Městem. Za chvíli už budu vyjíždět do Starého Města. Zatím ještě můžu, ale začíná se ozývat zadek i přes gelovou vložku, která očividně nepomáhala. Teď vlastně z toho staráku zajímat na to rejdu. Ještě mám v hlavě nápad, že bych to vzal přes Litovaný most v Kostelanech a tak uvidím. Takže to je zatím vše a dále se ozvu za dalších 10 kilometrů. Nacházím se v Kostelanech nad Moravou. Moravu vidíte tady a v Kostelanech je ještě něco zajímavého a to je tady tenhle Litovaný most. Nic vám o něm neřeknu, poněvadž o něm nic nevím. Vím akorát, že je litovaný a jedenkrát ročně ho obyvatelé vždycky ozdobí světýlkama a přes noc je to úchutná podívaná. Datum, kdy to dělají, to vám taky neřeknu. Zmiňoval jsem to kdysi ve svém dřívějším videu, tak když tak si to dohledejte. Tak po prohlídce Litovaného mostu v Kostelanech následuje 70. kilometr mé cesty. Jsem na cyklostezce mezi Kostelany a Starým Městem Uherského Hradiště. Domů to mám ještě nějakých 35 kilometrů zhruba, takže už teď si můžu vypočítat, že dnešní trasa bude mít asi 105 kilometrů. Takže ne rejda, ale osla. Já jsem vám říkal, že si mě ty názvy pletou. Za 10 kilometrů. Ahoj. Jsem na 80. kilometru, těsně před Rybou, takže si na chvíli se odpočinu, tak na půl hodinky. Vlastně od Rybičky mně zbývá domů ženou 25 kilometrů. Nějaká hodinka a půl, hodinka 3/4. Takže snad už dobře dojedu. Už jsou tedy u Ryby, takže se odpojím, dám si pivíčko a na 90. kilometru se vám opět ozvu. Takže 90. kilometr, stále u Moravy, ale už asi tak posledních 150 metrů. Teď už pojedu jenom podél Dřevnice, takže to značí, že jsem v Otrokovicích a domů mě zbývá posledních 15 kilometrů. Jak jste si sami jistě spočítali, ještě nás čeká jeden vstup po ujetí té 100, po kterém vlastně dnešní výlet nějak shrnu a zrekapituluju. Takže já jdu přemýšlet a za 10 kilometrů se opět uvidíme. Takže ještě 200 metrů a ujedu kůženou 100, což je právě teď. Takže je tramtrla. 100% fanfára
Mě ještě teďka zbývá domů nějakých 4-5 kilometrů, což už je kousek. A tak zhodnocení počasí. Vyšlo úplně na parádně. Furt svítilo slunko, nebo bylo chvilku pod mrakem, se tak střídalo. Takže super, teplota přijatelná, žádný pařák. Když byl pod mrakem, cítil jsem to ochlazení, ale zase žádná zima. Takže si myslím, že i to počasí přispělo k tomu, že se cítím fyzicky celkem dobře. Celou cestu jsem jel, dalo by se říct, z 98% po asfaltu, takže žádný náročný terén. Výdrž baterky. Jsem na 41%, převýšení bylo nějakých 550 metrů, takže dalo by se říct, že celkem rovina. Jediné kopce byly přes ty hřiby. Když se dívám na dojezd, tak vlastně celou cestu jsem jel na Eko. Kromě hřibů, kde jsem jel přes Natur, tak na Eko bych ujel ještě 76 km na Tour, což je druhý stupeň, nějakých 59. Takže si myslím, že baterka úplně v pohodě. Je pravda, že kdybych tu 100 jel v nějakém terénu a v kopcích, tak by mě nezbylo 40%, ale určitě míň. Ale i tak jsem si už v minulosti dokázal, že ta 750 Wh baterka vydrží i další tury, i co se převýšení týče. Teda už pršnem. No a to je asi tak vše, co bych vám tak mohl ještě k závěru říct. Takže se mějte jak chcete a někdy z kola zase ahoj.